Kauza bývalého místopředsedy ČSSD v Pardubickém kraji Miroslava Petržilka nebude mít vítězů ani poražených. Protikorupční policie sice už letos v červnu 66-letého vlivného politika obvinila ze závažného podvodu, kterého se měl v souvislosti s veřejnými zakázkami dopustit vydíráním pardubického podnikatele Josky. Státní zástupce ale v těchto dnech stíhání přerušil. Důvodem je podle důvěryhodného zdroje zpravodajského serveru tvp.cz vážný zdravotní stav obviněného, který by mu neumožnil absolvovat soudní proces. Kdyby jsme mohli nějakou takovou zálohu, protože jsme teď nějak na dně. Petržílek chtěl loni v prosinci na podnikateli Joskovi milionové provize za předražování krajských zakázek, které by prosadil údajně díky stranickým kolegům ve vedení Pardubického kraje. Podnikatel si ale rozhovory tajně nahrával a vše pak postoupil policii. Na letiště navýším o 20 mega. To je jedno, jak si to vymyslíte. Ale chcem 110. Útvar odhalování korupce a finanční kriminality informaci o přerušení stíhání serveru tvp.cz nepotvrdil s tím, že se veškeré informování vyhrazuje státní zastupitelství v Hradci Králové. To ale rovněž odmítlo prostřednictvím mluvčího Pavla Božgy informaci potvrdit, ale ani vyvrátit. Já kauzu pana Petržilka nechci vůbec komentovat. Tehdejší vlivný místopředseda krajské ČSSD v nahrávkách mimo jiné popisoval, jak stranu v Pardubickém kraji ovládá místní organizace, kterou založil, a jak ovlivňuje veřejné zakázky, nebo jak dokáže určit jméno hejtmana. Tak už držte huby, je to jedno, stejně o tom rozhodná. Předražení zakázek měl podle nahrávek posvětit tehdejší finanční náměstek hejtmana Jan Tichý, který se kvůli tomuto podezření nedostal na místo volebního lídra ČSSD v Pardubickém kraji a kauza tak vynesla do hejtmanského křesla radního Martina Netolického. Tak já jsem dalek k tomu, abych hodnotil výsledky práce orgánů činných v trestním řízení. Pokud oni doznali, že je zbytečné zahajovat další úkony, tak potom je to jejich rozhodnutí. Já toto nedokážu komentovat. Petržílek kvůli aféře musel odejít ze strany. O funkci přišel i šéf ČSSD na Pardubicku Zdeněk Gilar. Kvůli jiné nahrávce plné vulgarit opustil funkci krajský předseda strany a poslanec parlamentu Miroslav Váňa. Hejtman musí být teda trošku utěsnaný do nějaký ažurity. Já to teda do něj hustím, jak do jalový krávy, já mu říkám, Mirku, on se nevylečí, on pokud nebude chycenej, takže ho někdo bude držet takhle za koule, za varlata, tak ti zase začne ukazovat ty cedulky a začne jebat všechny a nic. Ten se ale zřejmě do své funkce vrátí.